Hele, já nikoho nebudu zdravit a už vůbec nebudu nikomu děkovat. A jestli chcete zažít pořádnou party, tak přijďte 20. srpna do Šlechtovky ve Stromovce na akci Vigosi Afta, kterou pořádá Kejtom Keku. Už od 3 budou hrát 8 Kid, Ondřej Glogar, Human Ketchup, Petr Weissar, hlavní hvězda večera Kapitán Nemo. Vodní přehlídka a bazar z druhé ruky pro babanky, dokumentární film z Kamerunu Muž, který sází stromy, partner akce Škoda Tour a mediální partner Radio 1.